Miloš Hubáček, Titanic, část devátá. Na zadní části paluby B měl službu na dokovém můstku třetí z Titaniku George Thomas Rowe, bývalý poddůstojník válečného námořnictva. Když byla loď na moři, byl zadní můstek umístěný napříč 32 metrů dlouhé palubě záďové nástavby. Která přes den sloužila jako promedáda třetí třídy klidným stanovištěm, neboť jeho hlavním posláním bylo v koordinaci s velitelským můstkem řídit přistávací a vyplouvací manévr. Obzvláště v noci hodiny uplývaly na této opuštěné části paluby pomalu. Všude kolem bylo ticho a klid, jen hvězdy nad hlavou, kolem černá mořská pláň a nepříjemná zima. Náhle rou zaslechl slabý skřípot a hned poté změnu v dosud pravidelném rytmu lodních strojů. Později řekl, že mu to připomínalo situaci, kdy loď tvrdě přiráží k rázi mola. Pohledl na hodinky. Do půlnoci chybělo 20 minut. O několik vteřin později zahlédl na tmavé hladině na pravoboku objekt, který v prvním okamžiku považoval za plachetnici s napnutými plachtami. Podíval se pozorněji a uvědomil si, že je to ledová hora, tyčící se možná více než 30 metrů nad hladinu a tak blízko lodního boku, že se jej téměř dotýká. V následujícím okamžiku již loď minula a mizela za záň. Obdobně jako v kuřáckém salonu první třídy na palubě A, i v kuřárně druhé třídy na panuje B bylo stále živo, přestože se blížila půlnoc. U dvou stolů se hrály karty, pár mužů hru sledovalo, kolem postávaly skupinky zabrané do hovoru. Lehký otřes, provázející nárad, náraz lodi na led, tuto společnost sotva přimělo, aby, ji vzal, aby ho vzala na vědomí. Když jeden z mužů zahledl oknem ledovou horu tyčící se nad palubu, a rychle upozornil ostatní, sledovali ji pár vteřin, než zmizela z dohledu a poté požádali Stewarda Jamesa Witera, aby šel zjistit, co se přihodilo. Pak v klidu a pohodě pokračovali dál v přerušené zábavě. Výdelně námořníků, umístěné na levoboku přídě na palubě C, posedávali a odpočívali Edward Balej, Frank Osman, v. Bryce, Frank Evans a několik dalších mužů. Vzhledem k pozdní hodině už toho neměli moc na práci, proto pokuřovali, povídali si jeden čet. Náhle zaslechli tři údery zvonu z vraního hnízda umístěného přímo nad jídelnou. V tom okamžiku Bali zaregistroval slabé vrzání. Zdálo se mu, jako by se něco otřelo o trup lodi. Bruce měl za to, že se loď zachvěla. Frank Osman a ještě asi dva námořníci vyšli na mezinástavbovou palubu a uviděli, že je pokryta úlomky ledu. Chvíli otáleli a rozlíželi se, pak se vrátili do jídelny. Jeden z nich nesl velký kus ledu, který <coughs> ukazoval ostaň. V kabině číslo 116 na palubě C už spali cestující první třídy manželé Stenglovi. Stengl měl zřejmě nějaký sen, protože se převracel a sténal. Později vyprávěl. Žena nám nevolala. Probuď se, něco se ti zdá. Vzbudil jsem se a hned na to jsem zaslechl slabý náraz. Nevěnoval jsem tomu pozornost, dokud jsem neuslyšel, že se zastavili stroje. Když se zastavili, řekl jsem, to je něco vážného, něco není v pořádku, raději půjdeme nahoru na palubu. Na téže palubě na pravoboku byl v kabině číslo 51 ubytován plukovník Archibald Gracie. Ze spánku jej vyrušil otřes a vrzavý zvuk přicházející ze předu z pravé strany lodi. Plukovníka okamžitě napadlo, že muselo dojít ke srážce pravděpodobně s nějakou jinou lodí. Vyskočil z duška, rozsvítil světlo a pohled na hodinky ležící na nočním stolku. Minulý den je srovnal s lodním časem a teď ukazovali půlnoc. Rychle si tedy spočítal, že podle správného lodního času musí být asi, asi 11 hodin 45 minut. Otevřel dveře kabiny, podíval se na chodbu, ale nikoho neviděl. Chvíli se nic nedělo. A pak se ozval silný sykot unikající páry. Přestože plukovník pozorně naslouchal, vůbec neslyšel lodní stroje. Nebylo pochyb, O tom, že něco není v pořádku, jestliže loď zastavila a vypouští páru. Svlekl pížamu, převlekl se do sportovního oděvu, opustil kabinu a po schodišti vystoupil o dvě paloby výš na člunovou palubu. Byla prázdná, pouze tam zvědavě přecházel mladý Jack Tyler a chtěl se dopídit něčeho blížšího. Oba muži marně upírali zraky do tmy, nikde neviděli nic. Na co by Titanic mohl narazit? Žádnou jinou loď, ani nic jiného. To ještě plukovníka nenapadlo, že by mohlo jít o ledovou horu. Nespokojen dosavadním výsledkem pátrání rozhodl, že projde celou palubu. Šel směrem křídi ke kabinám důstojníků. Předpokládal, že došlo-li ke srážce, uvidí některého z nich na palubě. Nebyl tam však nikdo. Nebylo koho se zeptat co se vlastně stalo. Z opuštěné člunové paluby proto plukovník Reysí sešel, sešel na velkými skleněnými okny chráněnou levou stanu paluby a znovu se od zábradlí rozlížel po nehybné hladině. A opět bezvýsledně. Pokračoval po schodišti dolů, když se náhle téměř srazil s Bruusem Ismajem, spěchajícím nahoru v doprovodu jednoho z členů posádky. Ismaj byl tak zabrán do sebe, že si plukovníka vůbec nevšimá. Ani se nepozdravili, ani spolu nepromluvili. Gracie se pouze na okamžik pátravě zahleděl na soustředěnou tvář generálního ředilev, ředitele v naději, že z jeho výrazu vyčte, jak vážná může nehoda být. Zdálo se mu, že se Ismaj snaží ovládat a nevzbudit znepokojení. Plukovník sešel k úpatí schodiště na úrovni paluby. A, kde již byla schromážděna skupina živě se dohadujících cestující. Našel mezi nimi svého ňorského přítele Klinče Smise a teprve od něj se dozvěděl, že Titanic narazil na led. Smith otevřel ruku a na jeho dlaní ležel kousek ledu velký jako kapesní hodinky. S vážnou tváří se Gracie ho zeptal, zda si jej nechce odvést domů jako suverný. Jak tam stály, informací přibývalo. Někdo vyprávěl, že byl při nárazu v kuřáckém salóně. Vyběhl ven a uviděl ledovec čnící téměř 20 metrů nad palubu A. Byl-li odhad správný, znamenalo to, že ledová hora musela vyčinívat nad hladinu asi 35 metrů. Jiný hovořil o tom, jak se ve skladišti pošty snaží poštovní řízenci téměř po pás ve vodě zachránit doporučenou poštu. Káce na to si plukovník i Clint Smith povšimli, že paluba je lehce nakloněna. Svoje zjištění si však nechali pro sebe. Nechtěli vyvolávat předčasný poplach, zejména s ohledem na ženy, které nyní též začaly přicházet. Oba muži si v tomto okamžiku uvědomili, že nehoda je se vší pravděpodobností velmi vážná. Rychle se dohodli, že odejdou do kabin zbalit si věci pro případ, kdyby bylo třeba ve spěchu přestoupit na jinou loď a sejdou se znovu na palubě. Plukovník připravil ve své kabině tři velká cestovní zavazadla, oblékl si dlouhý teplý zimní kabát a vrátil se na palubu. Tam se jeho obavy potvrdili, když viděl, jak si muži i ženy navlékají za pomoci stevardu záchranné vesty. Stevard Galen, který měl na starosti plukovníkovou kabinu, na něj naléhal, aby se i on bez otálení oblékl do přinesené vesty jí neodporoval. Řezavě chladný vzduch s podivnou vůní, jako by přecházel ze studené jeskyně, proudil do jiné kabiny na polubě C, obývané mladou američankou Elizabeth V. Šutesovou. Uvědomovala si, že stejnou vůni cítila v ledové jeskyni na Eigerském ledovci. Vzpomínka byla tak živá, že nemohla usnout. Ležela s otevřenýma očima na lůžku, až do chvíle, kdy ji zima v kabině přinutila vstát a zapnout elektrický radiátor. Od topidla se začala šířit tlumená na červená zář a brzy bylo v místnosti příjemně. Šutcová však stále nespala, jako by něco očekávala. Nebyla ustrašená. Ráda pobývala na palubách velkých parníků. Ale tentokrát je ledový vzduch znepokojoval. Náhle pocítila podivné chvění šířící se ze spoda podlahou. Překvapena vyskočila z důžka. Tak ale převládla důvěra v obrovskou dokonalou loď a Elizabet Šucová překonala neklid a znovu ulehla. Za chvíli se ozývalo klepání na dveře a volali přítelkyně. Pojďte rychle do mé kabiny. Za oknem jsme právě viděli ledovec, jsem si jistá, že jsme do něj museli narazit. Šucová před sebe přehodila župan a odešla do vedlejší kabiny obývané paní Grahamovou a její dcerou Margaretou. Nikde nebyl patrný žádný zmatek nebo rozruch. Když se rozhlédla po chodbě, uviděla jen, že z pootevřených dveří kabin vyhlížejí někteří cestující a vyptávají se, co se stalo. Přišla kabinová stevartka, ale ta nevěděla nic. Pani Grahamová už byla oblečená a uklidňovala dceru, která měla strach. V tom okamžiku pocítila náhlou úzkost i Elizabet Čucová. Snazila se však nepříjemný pocit zahnat chladným uvažováním. Proč se obávat? A proč se rychle oblékat? Zatím přece není nejmenší náznak nebezpečí. Když kolem kabiny přicházel důstojník, otázala se jej. Došlo k nehodě nebo hrozí nějaké nebezpečí? Pokud je mi známo, ne, odpověděl zdvořilým a klidným hlasem. Za okamžik ten týž důstojník vešel do nepříliš vzdálené kabiny na téže chodbě a Šucová už nedůvěřivá a pozorně naslouchající každému zvuku jasně slyšela, jak říká někomu v kabině. Můžeme zadržovat vodu jen po nějakou dobu. Teprve teď dole růza naplno. Za chvíli přišla stevartka a pomohla jim navléknout záchranné vesty. Šucová ani neměla čas se pořádně obléci. Sukně, kabát a trepky museli stačit. Tři ženy odváděné na člunovou palubu stavebním podnikatelem Roubringem Ro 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 procházely palmovým salonem, kde ještě před dvěma krátkými hodinami naslouchali koncertu. Tehdy se cítili bezpečně a příjemně jak jinak také na této krásné a velké lodi. Šťastní a usmívající se muži a ženy procházeli nahoru a dolů, po širokém schodišti hrála hudba, všude vládla spokojenost a pohoda. Jak se to schodiště ale nyní změnilo? Žádné rozesmáté zástupy, ale po obou stranách stály bez hnutí statečně se tvářící stevardi, všichni oblečení v bílých, strašidelně vypadajících záchranných vestách a kolem jenom bledé, vyděšené tváře. Na palubě D, poblíž salonu druhé třídy v zadní polovině lodi, obýval kajutu číslo 56 cestující druhé třídy, anglický učitel Lawrence Beasley. Šlo o kabinu pro dvě osoby s slůžky umístěnými nad sebou. Ale protože Titanic nebyl při své první plavbě plně obsazen, měli Beasley celou pro sebe. Byl vášnivý čtenář. I v neděli večer četl dlouho do noci. V tichu, přerušovaném jen občasnými kroky stevardů a polohlasnými slovy, která prohodili, nebo zaklapnutím dveří kabiny za některým z vracejících se obozdílců, bísli přesně zaznamenával jemné chvění drátěných per v madraci lůžka, a ozvěnu pravidelného pracovního rytmu lodních strojů. Náhle pozorněl. Měl pocit, že matrace, na které seděl s knihou v ruce, se o poznání více zahoupala a i v chodu strojů se už něco změnilo. Tento jev se za okamžik opakoval. Jinak nic. Ani náraz, ani žádný znepokující zvuk. Zpočátku se Bíslej domníval, že Titanik přidal na rychlosti, což se projevil zvýšenou vibrací, a proto pokračoval dál ve čtení. Trvalo ale krátkou chvíli a knihu znovu odložil. Uvědomil si, že monotónní otřesy, které byly po čtyři dny plavby nedílnou součástí života na lodi, ustaly. Znamenalo to jediné. Stroje se zastavili. Pro tuto změnu si v prvních chvílích každý cestující, který si ji povšiml, hledal vlastní vysvětlení neboť o skutečném stavu věcí ještě nikdo nic nevěděl. Býslího, a nebyl sám napadlo, že Titanic musel ztratit list některého ze svých šroubů. Přemýšlivý učitel si to logicky odůvodnil. Při ztrátě listu šroubu se méně zatížená hřídel roztočí rychleji, což byla ona první změna, která vyvolala jeho pozornost, a teprve potom se stroj zastavil. Býslí mu bylo jasné, že se přihodilo něco, co narušilo normální chod věci. Proto se skočil služka, přes pizamo si vzal župan, obul boty a vyšel z kabiny do haly přiléhající k salon. Tam uviděl stevarda opírajícího se o schodištní zábradlí a pravděpodobně čekajícího, až se vyprázdní kuřácký salon o palubu výš, aby mohl pozastí na světla. Proč jsme zastavili, tázal se. Nevím, pane, odpověděl stevard ale nepředpokládám, že by šlo o něco důležitého. No dobře, řekl Bísli. Jdu se podívat na palubu, co se, je, co se to vlastně děje. A vydal se ke schodišti. Když míněli Stevarda, ten se na něj pabovaně pobdíval a poznamenal. pořádku, pane, ale je tam pěkná zima. Bísli si uvědomoval, že Stevard považuje jeho iniciativu za přehnanou ale zřejmě zcela zbytečně opustil příjemnou pohodu kabiny a navíc, že je směšné, když loď teď obchází v županu. Na druhé straně byla to jeho první plavba po moři. Všechno jej zajímalo a zastavení parníku uprostřed oceánu a eventuální poškození šroubu bylo událostí, kterou nemohli jen tak pominout. Vystoupil tři patra schodiště otevřel vestibulové dveře vedoucí na člunovou palubu a v tom okamžiku se otřásl pod nárazem mrazivého vzduchu. Přešel na pravobok a rozlížel se. Kolem lodi se prostírala hladká, stemnělá hladina, kam až bylo možno dohlédnout. Nebylo nic k vidění. Na celé člunové palubě býslí objevil jen dva nebo tři muže. S jedním z nich, skotským inženýrem, se dal do hovoru. Rychle se dohodli, že je vyhnala z kabin stejná snaha přijít na kloub tomu, proč se stroje Titaniku náhle odmlčeli. Protože ale bylo zřejmé, že na prázdné člunové palubě nic nezjistí, sešli na palubu B, kde okny kuřáckého salonu druhé třídy viděli početnější společnost uhracích stolků. Vstoupili dovnitř a tázali se, jestli někdo ví, co se vlastně stalo. Dozvěděli se, že v salonu sice zaznamenali mí mírný otřes lodi a ledovou horu, která je na pravoboku míjela, ale nechala je to klidnými. Na dotaz býslího, jak byl ledovec vysoký, někdo odpověděl 35, jiný 20 metrů a strojní inženýr, který průl do Ameriky, aby tam nabídl svůj vynález nového typu automobilového karburátoru, prohlásil. Jsem zvyklý odhadovat vzdálenosti a já bych řekl, mezi 25 a 30 metry. Tento odhad všichni přijali a začalo se debatovat o tom, co se Titaniku mohlo přihodit. Obecný dojem byl, že jen letmo zachytil o ledovec pravobokem a zastavení je prozíravým opatřením proto, aby mohla být provedena důkladná prohlídka. Myslím, že let odřel trochu nové barvy a kapitánovi se nechce plout dál, dokud nebude loď znovu natřena. Řekl jeden z cestujících. Všichni se rozesmáli. Jeden z hráčů karet ukázal na svoji sklenku visky a pravil vedle stojícímu příteli: Doběhnete na palubu, prosím, a podívejte se, jestli tam není nějaký led. Trochu bych jej potřeboval. Opět se všichni zasmáli. V tu chvíli tohoto veselý žertování se v podpalubí mořská voda nezadržitelně valila do šesti z 16 komor a kapitán i stavitel lodi už věděli, že pro Titanic není záchrany. Když Bísli zjistil, že v kuzáckém salonu se již nic podstatného nedozví, vrátil se do kabiny rozhodnut pokračovat v přerušeném čtení. Po nějaké době ale slyšel na chodbách kroky a zvýšený ruch. Vyhlédl a v hale Uviděl početný hlouček cestujících, většinou ženy v županech, hovořící se Stevardem. Jiní odcházeli po schodišti na člunovou palubu. Býsli mu to nedalo. Teplej se oblékl a znovu se vypravil nahoru. Tentokrát bylo na člunové palubě už daleko více lidí. Rychle přecházeli, aby se zahřáli, od zábradlí oblíželi moře, a jeden se ptal druhého, proč se loď zastavila nikdo nedokázal uspokojivě odpovědět. Náhle se však loď dala znovu do pohybu a pomalu se sunula po hladině. Všichni pocítili úlevu. Zdálo se, že se situace normalizuje. Bíslí se brzy rozhodl vrátit se do kabiny a přešel z pravé strany paluby na lebou k vestibulovým dveřím vedoucím na schodiště. Tam uviděl důstojníka, který se vyšplhal na poslední v řadě záchranných člunů umístěných na levou boku byl to člun číslo 16, a začal z něho sundavat ochranou plach. Ani býsli, ani kdokoliv jiný z cestujících, kteří důstojníka viděli, mu příliš pozornosti nevěnoval. V žádném případě v tomto okamžiku ještě nikoho z nich nenapadlo, že by to mělo znamenat, že jsou záchranné čluny připravovány ke spuštění a že bude třeba opustit loď. Nikde nebyly patrny žádné známky hrozícího nebezpečí. Proto také nebylo ani stopy po panice nebo znepokojení. Než bísli opustil palubu, ještě jednou se rozhlédl a při pohledu přídi ke svému překvapení zaznamenal nepochybné naklonění. Byl to jen slabý náklon, který se v tu chvíli pravděpodobně všem ostatním, krom mimořádně vnímavého býsliho, ještě uniká. Ale jasně svědčil o tom, že přijít Titaniku je níž než jeho záklon. Místní se však o svém objevu nešířil a pokračoval po schodišti na palubu D. Jak sestupoval po schodech, jeho dojem ještě zesílil. Při pohledu na schodiště sice nebylo naklonění zřejmé, ale býsliho smysl pro rovnováhu mu zřetelně napovídal, že horní plocha schodů už není, už není ve své normální vodorovné poloze, ale je lehce nachýlena dopředu. Na téže palubě D, na které byl ubytován cestující druhé třídy Lawrence Beasley, se uprostřed lodi mezi druhým a třetím komínem nacházela jídelna první třídy. Po 11. hodině, když už poslední z večeřících dávno odešel, seděli u jednoho stolu čtyřičnové posádky a klábosili o všem možném. Pro tyto stevardy kteří se starali o hladký chod rozlehlé bílé dekorované jídelny o kapacitě 500 hostů, to byla jediná doba, kdy měli trochu klid. Náhle se od někud z podpaloby ozval skřípavý zvuk provázený otřesem. Nic moc, ale stačil k tomu, aby rozhovor ustal a stříbro už rozestavené na stolech připravený k zítřejší snídani zacinkalo. Po chvíli dohadování, co se mohlo stát, byl přijat názor stevarda Jamesa Johnsona, který s jistotou prohlásil, že loď musela ztratit list ze svého šroubu a protože jde o poškození odstranitelné pouze v loděnici, znamená to plavbu do Belfastu. A podle zásady, že všechno zlé je k něčemu dobré, hned se začali těšit na několik dnů příjemného pobytu přístavu, zatímco Titanic bude opravován. Směrem k zádi lodi sousedila sídelnou kuchyně první třídy. Tam ve stejnou dobu vrchní pekař noční směny Walter Bedford, eh, Belford připravoval pečivo pro příští den. Zachvění lodi vnímal daleko víc než stěvardi v jídelně a se značnou nevolí, neboť celý plech s čerstvými rohlíčky s římkotem spadl na zem, a pečivo se rozsypalo po podlaze. Neza předním kolizním prostorem, na palubě D, se nacházely ubytovací prostory topičů, kteří už několik minut před nárazem vstávali ze svých lůžek, aby se oblékli, neboť o půlnoci měli nastoupit směnu v kotelnách. Protože byli přímo nad místem kolize, pocítili její následky naplno. Topič John Thompson později vzpomínal, čelní části přídě jsme zaznamenali náraz v plné síle a moji druhové i já jsme vypadli z lůžek. Byl to drsný, skřípavý zvuk. Vyběhl jsem na palubu a našel přední mezinástavbový prostor pokrytý spoustami ledu. Šli jsme dolů si vzít nějaké oblečení. Náš vrchní topič William Small se přihnal a volal všichni dolů. Ale neměli jsme možnost dostat se průlozy dolů do kotelny, Neboť voda stoupala a už jí bylo zřetelně vidět, takže jsme museli nahoru na hlavní palubu. Potom opět přiběhl vrchní topič a nařídil nám vrátit se pro záchranné vesty a jít na člunovou palubu. Znovu jsme se tedy vydali napříč, vzali jsme si záchranné vesty a odtud jsme šli na člunovou palubu. Vrchní důstojník chtěl vědět, co k čertu děláme tam nahoře a poslal nás dolů. I na palubě E bylo několik kabin první třídy. Kabinu číslo 50 obývali mladí manželé Harderovi, kteří se na Titaniku vraceli ze svatební cesty. Ještě nespali, když uslyšeli tupý náraz. Potom ucítili, jak se celá lodě zachvěla a podél lodního boku se ozývala rachotivý zvuk. George A. Harder vyskočil z postele a běžel k oknu. Právě včas aby za sklem zahlédl horu ledu. Obromné zážitky měl i cestující v jedné z dalších kabin. Filadelfský nákupčí obchodních domů Gimbles, James McCauk. Tomu ještě navíc, protože okno jeho kabiny bylo otevřeno, spadlo na podlahu pár kousků odlomeného ledu. Někteří z cestujících se tedy nemuseli dohadovat, co je příčinou otřesu a s čím se to Titanic srazil od počátku znali správnou odpověď. V přední části paluby E byli ve třech místnostech ubytování topiči a s nimi i Samuel Hemming, námořník pověřený údržbou a obsluhou pozičních světel. Silný otřes jej probral ze spánku. Sleze z lůžka a vystačil hlavu kulatým oknem, aby zjistil, na co to Titanic narazil. Neviděl nic, ale k jinému muži, Správci skladiště poznamenal, že to mohl být jediněle, protože od skladiště nacházejícího se před kajutami se ozýval podivně syčící zvuk, oba muži je otevřeli a vešli dovnitř. Nic nezjistili, ale syčení se ozývalo stále. Heming proto sešplhal po žebříku do volného prostoru pod přídní částí přídové nástavby, kterým vedlo potrubí k plnění nádrží s pitnou vodou, umístěných ještě níž přední kolizní komoře a současně i odvzdušňovací potrubí těchto nádrží. Tady byl hluk hlasitější. A Heming brzy přišel na to, že jej působí vzduch unikající odvzdušňovacím potrubím. Bylo jediné možné vysvětlení. Vzduch uniká proto, že jej vytlačuje mořská voda hrnoucí se do původně poloprázdných nádrží. V tu dobu se dostavil vrchní důstojník Wild, který též slyšel syčivý zvuk a tázal se o žide. Z předních nádrží utíká vzduch, ale ve skladišti je zcela sucho, odpověděl mu Heming. Protože Wild nijak nereagoval, Heming i zprávce skadu se vrátili na lůžka. Za chvíli vešel do místnosti lodní truhlář a pravil. Kdybych byl chlapi vámi, tak bych vylezl. Loď nabírá vodu rychle. Míčovna je už zaplavená. Jen odešel, objevil se bosman se slovy. Pojďte ven, tady nemáte ani půl hodiny života. Mám to od pana Andrewse. Nechte si to pro sebe ani nikomu ani slovo. Hned za ložnicemi topičů byly ubytovací prostory námořníků. Jeden z nich, Friedrich Klenč, se probudil lomozem a skřípěním a i jeho okamžitě napadlo, že loď musela na něco narazit. Navlékl kalhoty a vyšel na palubu. Na pravé straně mezinástavbové paluby uviděl spoustu ledu. Protože byl bos, chtěl se vrátit průchodem dolů pro boty, ale někdo se jej zeptal: Slyšel jsi ten hukot vody? Klenč odpověděl, že ne. načež byl vyzván, aby se podíval do nákladového jísnu číslo jedna. Nahlédl do šachty a viděl, jak se plachta, kterou byl přikryt, na, přikryt náklad, nadouvá, jako by ze spora nazvedával rozpínající se vzduch. Příčina tohoto podivného jevu však byla jiná a daleko děsivější. Klenč zřetelně uslyšel bíření přitékající vody. Zhruba ve střední části paluby E byly umístěni ložnice stevardů. Stevard ze salonu první cídy, Frederick Dent Ray, ten večer ulehl poměrně brzy, neboť měl za sebou únavný den, byl na nohou od časného rána. Probudil její neobvyklý pohyb, měl za to, že se loď posunula dozadu a hned poté dopředu. Jiný steward, William Ward, otevřel okna a oba muži vyhlédli, ale ve tmě obklupující loď nic neviděli, protože otevřeným oknem vnikal do místnosti ledový vzduch, rychle je zavřeli a vrátili se na lůžka. Reje, jako mnoho jiných, napadlo, že Titanic přišel o list šroub. Stalo-li stalo se tak, náprava byla starostí jiných, proto se Rejs zabalil do přikrývek a když mu bylo i potom chladno, ještě přes sebe přehodil teplý kabát a snažil se usnout. Ale asi po 20 minutách byl dost nešetrně vyburcován dalším ze stevardů, který jej vybízel, aby vstal. Rej to považoval za nevhodný žert. Jediné, co v tu chvíli chtěl, bylo v klidu spát. Narazili jsme na ledovec, nedal se odbít kolega a hodil na rajovou lůžko ku sledu. V tu chvíli se ve dveřích objevil zástupce vrchního stevarda a přikázal. Všichni na palubu, hněte sebou. Teď už se nedalo nic dělat. Za chvíli rej vystoupil po schodišti stevardů na člunovou palubu, kde jej přivítalo syčení unikající páry vypouštěné z kotlu. Bylo tak intenzivní, že působilo přímo fyzickou bolest. Ještě stále rozespalý rej chvíli postával ohromen rámusem a zimou. Když se rozhlédl, viděl skupiny lidí oblečených v, zimních v zimnících kožiších se šálami kolem krku a s navlečenými záchrannými vestami. Od přídě přicházelo pár cestujících třetí třídy, nesli zavazadla. Někteří z nich byli zmáčeni. Rejovi bylo stále více zima na to, aby se nečinně rozlížel kolem sebe, proto se otočil a rychle zbíhal zpět do podpalobí pro některé nějaké teplejší oblečení. Ani v tuto chvíli však ještě nevěřil, že by hrozilo nějaké vážné nebezpečí. Na zadní části paluby F v jedné z kabin druhé třídy byla se svými dět, třema dětmi ubytována Ellen O. Beckerová. Později řekla, probudilo nás mrtvé ticho, stroje se zastavily. Slyšeli jsme dupot lidí pobíhajících halami nad naší kabinou. Kabiny druhé třídy na palubě F se nacházely v těsném sousedství strojovny a jejich obyvatelé si za více než čtyři dny plavby natolik zvykli na hluk pracujících mohutných strojů, že jejich náhlé odmlčení nemohlo zůstat nepovšimnuto. Znepokojila, znepokojilo i paní Beckerovou natolik, že vyšla z kabiny a otázala se stevarda, proč se stroje zastavili. Nic se nestalo, odpověděl. Za pár minut poplujeme dál. Paní Bekerová se vrátila do postele, ale jak plynul čas, její neklid zrůstal. Proto se rozhodla zjistit něco víc. Na palubě, na chodbě potkala kabinového stevarda, kterého znala a zeptala se co se děje. Paní, okamžitě si vezměte záchranné vesty a jděte nahoru na člunovou palubu, zněla odpověď. Máme čase obléci, stačila ještě vyhrknout čokovaná žena. Ne, madam, pravil Stewart. Nemáte čas už na nic. Krátce na to přišel na polovu F s dvanácti dalšími muži posádky Stewart Joe Hardy. Obcházeli kabiny a žádali cestující, aby si oblékli záchranné vesty a odebrali se na člunovou palubu. Zvláště se starali o ženy, které cestovaly sami, bez manželů. Pomáhali jim s dětmi a s navlékáním záchranných vest. Přišlo i několik stevardek. Když cestující opustili kabiny a vycházeli po schodištích nahoru, Hardy a další muži posádky začali na palubě F uzavírat vodotěsné dveře. Na palubě G byl umístěn velký počet cestujících třetí třídy, většinou chudých emigrantů. V přední části lodi samostatně cestující muži a v zadní ženy. Šlo o nejlacinější ubytování na Titaniku a samozřejmě také s nejjednodušším vybavením. V jedné kajutě spalo několik osob. Náraz na ledovou horu, který se v tomto prostoru projevil jako skutečný náraz a ne jako slabý ocet zaznamenaný o šest palub výš, okamžitě probudil Olause Abelseta, 26-letého Nora, jednoho z mladých mužů stěhujících se do Ameriky za prací. Styčil se na lůžku a snažil si uvědomit, uvědomit, co to mohlo být. Co se stalo? Otázal se jeho soused. Nevím, odpověděl Abelset. Ale myslím, že by bylo lepší stát. Ve vedlejší kabině se probral Karl Johnson. Když se trochu zorientoval, zaujalo ho podivné šumění přicházející z chodby. Slezl z lůžka a otevřel dveře. Přes bosé nohy se mu přelila voda. Daniel Buckley spal o něco déle a když se skočil z lůžka, zapadl do vody pokotníky. Zbývající dva muži v kabině stále ještě měli půlnoc. Bakli jimi zatřásl se slovy Vstávejte, něco se děje, je tu voda! Byl odbit se smíchem a s doporučením, aby si vleze zpátky do postele, že nemusí vstávat tak brzo jako v Irsku. Bakli se ale začal rychle oblékat a to už přestali se smát i jeho spolubydlící, i oni se začali vyhrabávat z přiklívek. Protože místnost byla malá, Bakli vyšel na chodbu, aby ji nepřekážel. Za okamžik se objevili na chodbě do námořníci s voláním. Všichni na palubu, pokud se nechcete utopit. Ve čtvrté voděotesné komoře od přídě byla v úrovni dvou palub umístěna lodní pošta. Vaky se zásilkami byly uloženy vedle skladiště zavazadel cestujících první třídy. V místnosti na palubě dna lodi a rozdělovna pošty se nacházela nad ní na palubě G. Obě místnosti spojovalo železné schodiště pokračující na palubu F a výš. Na Titaniku pracovalo pět poštovních zaměstnanců, tři z nich američané a dva angličané. Pět minut po kolizi dosahovala voda v dolní místnosti do výše téměř 60 cm. Protože stále stoupalo, všech pět mužů, později jim pomáhalo i několik stavardů, se v horečném spěchu snažil zachránit alespoň 200 těžkých pytlů s doporučenou poštou, obsahujících na 400 000 dopisů. Vytahovali jen po železném schodišti do rozdělovny na polubě G. Vynaložené úsilí však bylo zbytečné. A za dalších pár minut voda vystoupila natolik, že se začala přelévat i na polubu G. Teprve teď poštovní řízenci zanechali marné práci, práce a stáhli se na palubu F. V kabině číslo 8 na palubě F cestující první třídy Norman Chambers uslyšel zvuk znějící jako rachot řetězů narážejících na bok lodě. Trvalo ten krátce a Chambers měl za to, že se něco stalo s lodními stroji na pravobok. Zvědavost převládla nad pohodlností a spolu s manželkou se vydali zjišťovat, co se to vlastně přihodilo. Přešli příčnou chodbu na pravou stranu paluby, kde vedlo schodiště dolů k místnostném lodní pošty. Po něm se šli na palubu F a tam uviděli skupinu poštovních zřízenců, kteří se právě na tuto palubu uchýlili z rychle zaplaveného skladu a rozdělovny pošty. Kalhoty měly mokré až nad kolena. Chambers se podíval do průlezu a uviděl, že jak místnosti pošty, tak sousední skladiště zavazadel jsou zaplněny vodou. Přestože tam byla uložena i jejich zavazadla, Chambers v záchvatu šibeničního humoru celou situaci komentoval žertovnými poznámkami, ke kterými se připojila i jeho žena. Tak tam nějakou dobu postávali a mezi tím se u schodiště nakrátko objevily i další osoby, mezi nimi čtvrtý důstojník Boxhall, Hall, jeden z vrchních stevardů a na okamžik i sám kapitán Smith. Manželé Chambersovi, kteří na rozdíl od všech pěti poštovních úředníků katastrofu Titaniku přežili, se později přiznali, že ve chvíli, kdy stáli nad zaplavenou lodní poštou a skladištěm zavazadel, jim vůbec nepřišlo na mysl, že lodi i jim samotným hrozí smrtelné nebezpečí. Nebyli jediný, Vždyť Titanic byl přeci nepotopitelný. Jak víme, ledová hora protrhla plášť lodi na pravoboku od příďového kolizního prostoru až po kotelnu číslo 5, tedy v délce 6 vodotěsných komor ve výši asi 3 metrů nad kýlem, tedy 60 cm nad vnitřním dnem, na kterém byly upevněny kotle, pístové parní stroje, parní turbína, a stroje pro výrobu elektřiny. Kotelna číslo 6 vyplňovala pátou vodotěsnou komoru od přídě lodi. Okamžiku, kdy byl ledovec z vraního hnízda ohlášen na můstek a první důstojník Mardok dal strojovně příkaz k zastavení a zpětnému chodu strojů, předák topičů pracujících v této kotelně Frederick Barrett právě využíval krátké pracovní pauzy k přátelskému rozhovoru s druhým, druhým strojníkem Jamesem Hesketem v tom přišel náraz. Zdálo se, že za ohlošujícího rachotu explodovala celá pravá strana lodi a do kotelny se vevalila spěněná mořská voda. Ve stejné vteřině se nad vrotěsnými dveřmi přepážce oddělujícími kotelní číslo 6 od kotelny číslo 5 rozezněl poplachový zvonek, rozsvítilo se červené světlo a dveře začaly padat dolů oba muži měli právě tak čas protáhnout se do kotelny číslo pět, než se za nimi dveře s třeskotem zapadly. Několik dalších topičů, kterým se to včas nepodařilo, šplhalo nahoru po únikovém žebříku vedoucím na palubu F. Tam obdrželi rozkaz vrátit se, uzavřít regulátory a uhasit oheň pod kotly. Uposlechli a s všech sil se snažili příkaz splnit. Během pěti minut jim voda dosahovala až k pasu, a vydechli úlevou, když přišel pokyn nařizující kotelnu opustit. Bylo už zřejmé, že stoupající voda uhasí oheň za pár minut sama. I do kotelny číslo 5 ještě poškození zasahovalo, a to v délce asi 60 cm od přepážky, dělící ji od rychle zaplavované kotelny číslo 6. Voda sem nevnikala takovým nekontrolovatelným proudem jako do pěti předních komor. Tady to zpočátku bylo množství přibližně odpovídající průtoku běžnou protipožární hadici. V dalších kotelnách směrem k zádi lodi voda nebyla. Tam se topiči otřesení nárazem zvedali z podlahy, ze všech stran se ozýval křik a dotazy, co se to vlastně stalo. Náraz přišel jako blesk z čistého nebe, neboť až do této chvíle vykonávali svoji práci v klidu a v pravidelném rytmu střídajících se směn protože loď byla nová, všechno bylo čisté, ventilace dobře fungovala a všichni si pochvalovali nebetiční rozdíl při práci na Titaniku proti dřině ve špíně a nelidském vedru na starších lodích. Potom se ozval děsivý rachot, uši zvuk bortících se ocelových plátů, ječící signální zvonky, a zapadající vodotěsné dveře. Většina topičů si v první chvíli vůbec nedokázala uvědomit, co se mohlo přihodit a zpočátku se rozšířila pověst, že Titanic najel na jednu z nebezpečných mělčin, rozesetých jižně od nového Foundlandu. Toto přesvědčení přetrvávalo i poté, co se zhora přiběhl jeden z, při z přikladačů s výkřikem Pane bože, narazili jsme na let. Necelých deset minut pod katastrofě Frederick Barrett vylezl po únikovém žebříku nad dvorotěsnou přepážkou a přišel k průlezu vedoucímu do kotelny číslo šest. Tam se stoupil po žebříku jen o několik příček, ale dál se už neodvážil. Pod sebou usyšel hukot vody a pronikající sykot, jak zalévala rozžavené uhlí v topených. Celou kotelnu zahalovala pára takže Baret toho moc neviděl, ale odhadoval, že voda již vystoupila do výše nejméně dvou a půl metru, dosahovala do poloviny výšky kot. Ocesený Barrett už ani více vidět nechtěl a vrátil se do kotelní číslo pět. Tam se zatím druhý strojní hesket pokoušel obnovit pořádek. Po podlaze se sice přelévala voda, ale strojníci Harvey a Wilson již stačili uvést chod čerpadla a tak se prozatím dařilo přítok vody držet pod kontrolou. Situaci však zkomplikovalo náhné zhasnutí světel a Hárovi Baretovi nařídil, aby přinesl ze strojovny nouzové lampy. Protože spojovací dveře ve vodězcestních přecházkách byly zavřeny, musel Baret vyšplhat po žebříku nahoru, přejít až nad strojovnu, tam se stoupit dolů, vzít lampy a stejně složitou cestou se vrátit. Než to všechno stihl, strojníkům se podařilo závadu odstranit a světla opět svítila. Před nárazem na ledovec pracovali stroje Titaniku téměř na plný výkon a kotelny s většinou topení zapálených e, dodávali potřebné množství páry o odpovídajícím vysokém tlaku. Po zastavení strojů přebytečná pára unikala bezpečnostními ventily a nebylo možno vyloučit nebezpečí exploze. Baret proto dostal nový rozkaz. Přivést sezora topiče a přikladače, kteří v počátečním zmatku ohroženou kotelnu číslo 5 opustili a uhasit v ní ohně pod kotly. Schromáždili jich patnáct nebo dvacet a pustili se do práce. Jak zalévali ohně vodou, celý prostor se zaplnil oblaky páry a v dusném vlhkém vedru stékal usilovně pracujícím mužům pod potělech v proudech. I po letech topič George Kemish vzpomínal, když jsme hasili ty ohně, Cítili jsme se jako ve skutečném pekle. Nakonec se podařilo situaci zvládnout a kotelna číslo 5 byla vyřazena z provozu. Též pominulo první zděšení, k čemu přispěla i všude jasně zářící světla. Frederick Barrett dokonce mohl část topičů odeslat na člunovou palubu, aby pomohli při pracích se záchrannými čluny. A protože bylo zřejmé, že od kotelny číslo čtyři dál k zádi lodi, alespoň prozatím, nebezpečí nehrozí, byly dveře ve vodotěsných překážkám, v překážkách předtím z automaticky uzavřené, se teď ručně otevřely. Umožňovalo to volný průchod mezi komorami kotelem číslo 4 až 1 a komorami strojoven. Všeobecně zavládla lepší nálada. Když se topiči pracující ve večerní směně od 10 do 12 hodin dozvěděli, že jejich druhové, kteří je mají přijít o půlnoci vystřídat, jsou plně zaměstnání přestěhováváním svých lůžek ze zaplavených ubytovacích prostor, vyvolalo to bouři smíchu na účet postižený. Ale netrvalo dlouho a situace se od základu změnila. Nápor vody, ohrožující kotelnu číslo 5, zatím zadržovala stěna uhelného bunkru. Pod tlakem nahrobeněné vody se však prolomila a do komory se hrnula mohutná vlna. Bareta ostatní se vrhli k nouzovému žebříku a měli co dělat, aby v poslední chvíli unikli. Podařilo to všem, kromě jednoho. Strojník John Shepard asi čtvrt hodiny předtím spadl do otevřeného poklopu v podlaze a zlomil si nohu. Jeho druhové jej sice vyprostili, ale nemohli ho odnést hned nahoru, tak jej uložili ve zvláštním prostoru na konci kotelny. V posledním okamžiku si strojník Harvey uvědomil, že tam zraněný šeprd zůstal a v polovině žebříku se otočil v úmyslu vrátit se pro něj. Vysoko nad podlahou kotelny však výřili vodopády morské vody, v jejím přívalu nešťastný šeprd beznadějně zmizel. Na jeho záchranu už nebylo ani pomyšlení. Od okamžiku náradu, nárazu vládla, vládla horečná činnost i ve strojovně. Když se ozvaly poplachové zvonky, byli všichni strojníci, kteří v tu dobu mě neměli službu a odpočívali ve svých kabinách, okamžitě povoláni na stanoviště. Zatímco část jich řídila v kotelnách hašení ohňů, další natáhli do předních zaplavovaných komor odčerpávací hadice. Začala pracovat mohutná čerpadla a tisíce tun vody se přelévaly zpátky do moře. I když voda vnikala do podpaloby v daleko větším množství, než stačily pumpy odčerpat, Přece jen bylo zaplavování znatelně zpomaleno. Vrchní strojník Joseph Bell se svými pomocníky zatím uvedl v činnost havarijní generátory, umístěné v dostatečné výši nad čarou ponoru, neboť bylo za každou cenu nutno zajistit elektřinu nezbytnou pro osvětlení, chod čerpadel a radiotelegrafické aparatury. Aby byl ušetřen elektrický proud, byly současně vypnuty všechny ventilátory. Toto opatření a statečnost členů strojního oddělení měly rozhodující podíl na tom, že dvě a půl hodiny po kolizi ještě na lodi svítila světla, což do velké míry zachránilo, zabránilo vzniku paniky a stále pracovala lodní radiostanice. Když v jednu hodinu 40 minut po půlnoci byla již situace Titaniku kritická, a topiči z posledních kotlen na zádi dostali rozkaz opustit stanoviště a odejít na horní palubu, strojníci zůstali na svých míst.